Kludu dva vy. Jo. Už jsem s tím za jednoho lítala. Jo? Já vidím. No. Je to taky krásně stabilní, že? Nádhera. Výborný, Honzo. Ta lehonka, ta lítá úplně krokem. Musíš to poslat Mesiáškovi.
Jo, ještě máme energii na okruh, ty vole. Dobré. Tak, dobrý. Už ho mám. No. Tak. Potlač to, to vytrať, ty jsi to zavřel? Ne. To vyjde. No. No.